Design is really important because it's the first thing people see. Common mistakes. The web is not mobile or computer responsive. Other issue is when you don't communicate with your client or don't ask him enough. Even false use of brand guide will ruin the entire impression of the client's project, so be careful. And most importantly, don't forget to relax, be creative and get some inspirations. Now let's see what the team thinks about the design. Co by si poradil svým fellow programátorům v rámci designu? Nepředpokládejte, že tomu rozumíte, přece jenom jste programátoři. Ať si setupnou nějaký vlastní design systém, ať si buď v CSS nebo třeba přes Tailwind config vygenerují všechny barvy konzistentně, ať potom používají jenom názvy a ne hardcodujou hexkódy. Najděte si nějaký tutoriály a prostě inspirujte se, jak to dělat. Testovat ty svoje komponenty nějak v izolaci. Skvělý nástroje pro tohle jsou například Storybook nebo History.